mrtvé, jo? Jo, to jsem nějak ještě... Jsem tam na letišti akorát, no úplně na letišti teda ne. Jo, hele, přistál, už jsem skoro přistál, jo. A jo, počkej, ne, já jsem... Já teďka byl na těch sloupech, jak jsou jakoby za tebou. Ty objevíš. Kdy jsi až časit. Tam si něco s námi, nějaký závody vrtulníků, něče takový, jo. Ve kterým? V tom velký, druhý. Tě dívej, ty hajzla. Ten se letí na to budovu, jo. Kde jsi ty? Jo, tak to mají stejný, akorát nemají otevřený dveře. vidíš, ne? No, teď jo, to právě na bruhu. Ty vole, ta voda. Dáváš, tak voda to. No to by do čeho jako? Hele, víš co? Nabral jsi spolivo, hele. Začínaj vždycky s půlkou, víš? Ty vole, já se nekoukám, tam jak začínáš, tam je hned vedle půlpa, vedle toho letadla, červeno... No. Auta mají normální pupy taky. Ale možná, že tam můžeš taky, já nevím. Tady někde myslím, že je pupa. Někde tady najdem pupu. Prolítou pro mama. Jo, ty krávo, ne. Ty vole. Ty vole, to nevytočím ani. K čemu by mi to tady bylo? No, já jsem tady po nějaký gang, jako jmenoval se policie. Ne, jako, ale fakt, no, vypadalo to jako gang, jo. A... A normálně jako když jsem po nich střílel, tak je mi vždycky přijeli a čuměli na mě. Já jsem tam za tebou hnedka, jen tam doplním palivo. Bych tam... Co? Máš ještě palivo vůbec? Já jsem začal říkat se 3/4 na konci, co mi ještě nestalo, ale už mám tolik. Mám zase otevřený dveře, jo. Kurva, to nejde. To úplně, když jsem letadlo zničil, ten vrtulník. Kudy letíš? Kudy ale? Kudy směr? To, podle toho. Já ti letím naproti, ale on tě nevidí. No to asi je, jo. Ty jsou rychlejší, než to tak, kámo.
Jo. No tak zkusíme tohle, nevím jestli letadla a vrtulníka. To bude rychlejší. Jaký bereš, červený nebo ty malinký nějaký? Ty to velký šedivý. Tak jo. Počkám tady na jediném místě, kde mi nedojde palivo. Když nějaký čurák mě tady docela otravuje. Já někdo tu letí, hele. Jseš ty? Už jsem se lek, jo. Nemusíš přistávat, stačí ti proletět. Cože? Fakt jo. Blbové. Jsi tam nahoře? To je kousek vedle, hele. Tam je taky vrtulník, ne? Je, víš co, vrtulníky lítají nějakých 170 klidně. Ty rozhulíš. No tohle tam není rychlost, ale to mi ukazuje to rychlost, ale myslím, že neletí tak rychle. Ale to musíš teda pořádně rozvolit, jo. Jo? To je kousek vedle, já jsem tam už hodněkrát lítal. Tím k tobě je stovkou teďka, přejeme si nahoru furt. Trošku brzdí. Jo, to já se to tady mracích, no, tohle. Už jsem skoro na horizontu tvým. Už jsi mě pomalu mohl vidět. Ještě asi ne, teďka ještě. Máš jedla, jo. A teďka přiletím jakoby ze zhora. Teoreticky. Ne, ze zádu vlastně. Že? Network trouble. Já mám nějaký network trouble, kámo. Disconnectu. Že? To vyhodilo. Je, jak to nefér, tohle.